život v posledních 7 letech se odehrával tady v Brně. Jsem spojený s časopisy, s časopisovou kulturou brněnskou, která má velkou tradici. A nebudu mluvit úplně o časopisech, ale budou na pozadí toho, o čem chci mluvit. Budu se trochu zamýšlet nad tím, jak funguje prostor města, jaký je vztah mezi tím, co vidíme, čeho se dotýkáme, co si myslíme, že vidíme, a vlastně čím tento prostor v podstatě je a čím by mohl být. Vzal jsem si tahák, protože mě úplně vyrazil dech ten předchozí příspěvek, takže jsem se obával, že jsem zapomněl kompletně smysl své přednášky. Proto jsem se tady jsem si připravil 2 takové případové studie. Zní to trošku vědecky, ale nebojíme se toho. Symbolem té první případové studie, která se nazývá Smysl nesmyslu, je tento sisel na obálce poutavého časopisu Reví na provázku. Brněnský časopis rozrazil, takový literárně filozofický. Moje teze je, že i nesmyslné věci ve městě mají velký smysl, nebo můžou mít velký smysl. A často ty nesmyslné věci mohou mít mnohem větší smysl, než ty věci, které smysl mají. Právě taková ta středoevropská vlastně nedokončenost vizí, velké, řekl takové bouřlivé historické změny, které procházely střední Evropou, taková ta, řekl bych, diskontinuita vlastně historického vývoje, politického vývoje, způsobily, že mnoho velkých urbanistických, architektonických konceptů nebylo a nemohlo být nikdy dokončeno. A v podstatě si myslím, že právě ty fragmenty jsou do jisté míry typické pro naše prostředí a že jsou něčím strašně zajímavé a inspirativní. A že kdyby byly bývaly dokončeny, tak by vlastně byly velice nudnými, pouze praktickými infrastrukturními stavbami, které by nikoho k ničemu neinspirovaly. Připravil jsem takového drobného průvodce, ale protože jsem chtěl to udělat zajímavější, tak jsem ukazuju tady jenom první stránku. Vy byste měli vlastně hádat, co je na těch dalších obrázcích. Ale bude velký rozdíl vždy mezi tím, co uvidíme. Tady třeba vidíme, zkusme to pojmenovat, vidíme, řekl bych, takový dost katastrofální bordel někde na periferii. Je trošku jako, proč se na takovou fotku dívat, jo? Proč se zabývat takovým prostorem. Ale představte si, že právě tento prostor inspiroval spoustu lidí. Když se podíváte na YouTube konkrétně, uvidíte několik filmů o této stavbě, můžete si pustit skladbu skupiny Druhá strana, jejíž členy inspirovala k poměrně hluboko-myslným textům. Píseň, na jejíž vlastně cover, vlastně ta ústřední fotka je právě tato fotka, akorát je na tom ještě švabachem napsáno Petr Žalka. Tak text, úryvek této textu písně Život je vzácný, zní, jo, inspirace. Aj keď někdy až moc velká kurva, život není lacný, život je vzácný. Drahší jako drahokamy, život, který nám dali naši otcovia a naše mamy, si netrepa kaziť, ale vážiť, do určitej míry ho žiť naplno a dostojně. Nech není ohovně, jedině potom můžeš odjíst pokojně, pokorně, otvorně, spokojně. Je to stavba, kterou asi neznáte, je to nedokončené metro v Bratislavě. Asi jste jim nejeli, protože stihlo se postavit pouze depo na kraji Petržalky
na konci 80. let a potom došla energie a změnil se režim. Vidíte ještě poměrně luxusní street art, vlastně graffiti galerii se špičkovými parametry. Takže metro v poli, jo, inspirace číslo 1. Co vidíme na tomto obrázku, kdybychom to měli pojmenovat? Vidíme betonové monstrum, železobetonové monstrum. Když se zase podíváme, co se kolem tohoto magického objektu děje, tak jmenuje se podle něj jedna finská, taková řekl trošku punk rocková skupina, až metal trošku, takovej dark, ale. A v tom prostoru pod tím se odehrávají autorská čtení. A významná německá umělkyně na 5. berlínském bienále před 3 lety představila 25 fotografií velkoformátových tohoto objektu. A teoretici diskutovali vážně o vlastně tomto projektu, jako, že odkrývá stavby jako otisky ideologií, odkrývá paradoxy. Umělkyně se dotýká podvědomí a dotýká se tíhy historie sjednoceného Berlína. Ta stavba zase má velice zajímavý příběh. To, co vidíme, je na pohled poměrně zajímavé, ale je to jediný zbytek vlastně hlavního města světa, světové metropole Germánie. Je to takzvané berlínské zátěžové těleso o váze 12 650 tun, na kterém se ověřovalo, jestli slavná Špérova severojižní osa, která měla vést od jižního velkého nádraží, které mělo spojovat celou Evropu sjednocenou pod jednou vládou, nadvládou, s velkou halou národů, do které se mělo vejít půlka Brna a měla být vysoká jako 3 AZ Tower na sobě, tak tady se ověřovalo, jestli půda vlastně berlínská unese tyto megalomanské stavby. Na základě prvních měření, kdy toto těleso se mělo propadnout o pouhých 6 cm za rok, tak ono se propadlo o 18 cm. Takže se vlastně zjistilo, že veškeré tyto vize se nedají v podstatě realizovat a stala se z toho velice tajná informace a vlastně nechtěná. Takže megalopole na písku. Jo. Toto je stavba, kterou asi znáte, velice paradoxní, velice rozporuplná. Víte, kde to je. Všichni se smějete, víte, co to je, kde to je. To je jasný. Nebudem to prozrazovat na začátek pro ty, kdo neví. Je to místo, kde v roce 1990 proběhl obrovský festival Totalitní zóna, kde během 2 týdnů ho navštívilo 30 000 návštěvníků. Byla to obrovská přehlídka alternativní kultury. Hned po pádu železné opony 150 umělců z 25 zemí. Je to místo, kde stála 10metrová socha Michaela Jacksona, když dosedl z nebes na svou slavnou history tour v polovině 90. let. Je to místo, kde stál obří billboard Václava Klause, tenkrát to byly, myslím, senátní volby na konci 90. let. Je to místo, kde byla obrovská vlajka Evropské unie v den, kdy vstupovala Česká republika do Evropské unie. Ta vlajka, jak víte, tak nepřežila ani první noc. A hlavně je to nejvýznamnější a nejoblíbenější skate spot v celé České republice. Luxusní žula, velice hladká, ideální. Takže vidíme opět značný rozpor mezi tím, co vidíme, mezi tím, čím nás toto místo inspiruje, pro co nás inspiruje, a mezi historií toho místa. Jak asi víte, to pomník, který bohužel se podařilo dostavět pouze rok předtím, než Chruščov řekl, že je Stalin monstrum a zločinec,
takže potom dalších 7 let trvalo ho bourat. Podstavec bez pomníku. Toto je mé oblíbené drobné místo. Je to, co vidíme zase, je to nevzhledný poměrně nadchod, takový pěší mostek na tuctovém sídlišti kdesi. Tady vidíme už přímo drobnou intervenci, kterou tento nadchod inspiroval umělce košického Mišo Hudáka. Vidíte trošku podivnou situaci, protože ten nadchod není vůbec napojený na žádné cesty, což už je samo o sobě trošku podezřelé, že k těm rampám, a jako nejen však na vozíčku, ale i bez vozíčku vlastně nedojde. Jo? A je to vlastně odraz takového toho plánovaného rozvoje města. Jedna část sídliště se stačila postavit, druhá se nikdy nepostavila. Most nebyl nikdy napojen na žádné pěší komunikace. Je to poblíž křížení třídy Družby, bývalé, dnes evropské, dnes se jmenuje Evropská ta třída, a třídy Solidarity, která se dnes jmenuje třída Americká. A je to sídliště Ťahanovce v Košicích. A poslední zajímavé místo, tedy most od nikud nikam, úžasná inspirace. A poslední místo je zastřešená díra v zemi, stručně. Je to nikdy nedostavěné Národní divadlo. Je to, pokud byl někdo z vás v Budapešti, tak určitě byl v proslulém kultovním klubu Gödör na náměstí Erzsébet, které je centrem alternativní kultury v Budapešti. A málo kdo ovšem ví, že na tomto místě měla stát budova Národní divadla. Po volbách, kdy vyhrál Fidesz jako opoziční strana, byl politický důvodů tento projekt škrtnut a přesunut úplně jinam a zbyla velká jáma. Ale vidíte, že i jáma může sloužit k zajímavým, inspirativním účelům. Garáž bez aut. Spíš bych možná nazval jáma nebo díra v zemi. Druhý krátký příběh, který bych vám chtěl říct, se týká přímo Brna. Také se zabývá tím, jak používáme veřejný prostor, konkrétně prostor Brna. Toto je takový časopis, který jsme vydali se studenty fakulty architektury ze STU z Bratislavy. Byl to takový kurz vlastně jako o středoevropském městě. Čím je specifické středoevropské město? V čem se liší jeho historie od ostatních světových měst? Co může být zajímavým přínosem k světové diskusi o vývoji měst právě z toho našeho prostředí? Takže ve spojení s Marií Topolčanskou, Balintem Kádárem, Šamusemerem a dalšími, Romanem Rudkovským, jsme uspořádali takový kurz a udělali jsme průzkum, jak ten středoevropský prostor vlastně funguje či nefunguje. Lekce čtení veřejného prostoru pro začátečníky se to jmenuje. Udělali jsme takový výjezd do Brna a vybrali jsme si právě den, který je specifický pro zkoumání toho, jak historie ovlivňuje náš dnešní život ve městě Brně. Jak vnímáme tento prostor a jeho úlohu a jeho funkci a jak ho používáme. Na 17. listopadu, což je den boje za svobodu, jsme se vypravili zkoumat, jakým způsobem jsou tato místa, vlastně brněnský veřejný prostor, interpretujeme. Jistě víte, že svobodná volba, svobodná životní volba, nejenom politická volba, ale životní, byla jedním z hlavních důvodů, proč jsme usilovali o pád totality. První návštěva byla v 9:00, takový harmonogram přesný, u oficiálního místa kladení květin na Malinovského, vlastně před soudem krajským na Malinovského náměstí. Tady nás zaujalo vlastně způsob, jakým ty květiny jsou kladeny a jak jsou ty květiny třeba velké. Vidíte, že úplně vepředu je veliká kytice vlastně města Brna
a vedle je taková menší vlastně senátní kytice a nalevo je Masarykova univerzita. Jo, takže vztah město, vlastně stát, univerzita. Technika je trošku vepředu, má trošku menší kytici, jo, ale jako přece jenom technika, jako jo, Masarykova univerzita je zřejmě významnější a potom z těch stran je to už trošku slabší, socialistické strany levicové, Lev 21 a ČSSD, tak trošku jako symetricky, ale už více na okraji a vojenské kytice jsou poměrně miniaturní a ocitají se v takovém, řekl bych, okrajové poloze. Chybí tam kytice komunistické strany, což je pochopitelné, je to svátek boje za svobodu. Takže hned na to jsme se vydali na Moravské náměstí, kde od 11 hodin rozbili svůj stan Piráti, pirátská strana, pod heslem Nebuď ovce, buď pirát. To se nám líbilo, zvlášť našim studentům teda, kteří jsou poměrně anarchističtí. Tohle to je, podívejte se, jakým způsobem ale zachází s tím veřejným prostorem právě. Tady to jsou 3 improvizované stany, jsou zakoupané v nějakém řetězci. Toto je stávající řada květníků, jsou udělaných z betonových skruží, to je takový okrasný prvek brněnský, typický. A potom řada laviček, které jsou většinou přišroubovány proti zcizení. A teď je hrozně zajímavé, jak vlastně Piráti si ten prostor, jak si to zapojili, stávající květníky, z toho si udělali tady takový grill, barový pultík, barový stolek a lavičky prochází plynule do interiéru jejich pavilonu. To se mi velice líbilo a řekl bych, že mají 1, co se týká pochopení vlastně použití veřejného prostoru. Ovšem 14.00, o kousek dál naproti, další strana pochopila poněkud hůře. Je to shromáždění pod názvem Ne vládě peněz, nebo Stop vládě peněz, extrémně pravicové dělnické strany. A oni vůbec nepochopili úžasný symbolický architektonický vlastně takový jako kontext, který vytvořil architekt Petr Hruša pro toto náměstí. A to jsou symboly 4 cností, které jsem vnesl. To je socha spravedlivosti, kterou vy znáte před nejvyšším správním soudem. Potom mapa Brna, která má symbolizovat, je tam vyznačené hradební okruh, vlastně prozíravost. Potom tady kašna mírnosti, voda padající, mírnost, umírněnost. A potom chybějící socha, symptomaticky, socha odvaha. Jo, odvahy. Teďka, když přemýšlel tady pan Vandas, kam se postavit, tak vlastně je to velice těžké se rozumět, protože tady není žádné vyvýšené místo jiné, než právě symbol mírnosti. Takže vůbec jsem minul s celým ideologickým konceptem pana architekta a vidíte, že stojí úplně špatně na té kašně. Takže s mírností neprorazíš. Poslední taková malá studie, demonstrace, která začala ve stejný čas, ve 2 hodiny odpoledne na Malinovském náměstí před Mahenovým divadlem. Je to hnutí za přímou demokracii, které vyznává vlastně jako přímé volení zástupců. Jo? A myslím si, že trošku podcenili čtení veřejného prostoru a jeho používání. Tady vidíte, že speaker se nestaví příliš přátelsky ke svým posluchačům, stojí na hierarchicky velmi významném místě, postaví se do portálu řeckého chrámu, vlastně toho Partenonu, aby na něj bylo patřičně vidět.
a zhlíží na ostatní lidi z hora a uprostřed je ten vlastně trošku nepochopitelný záhonek, který znemožňuje všem účastníkům této diskuse o přímé demokracii se vůbec přiblížit k tomu speakerovi. Elektrickou energii si nebyli schopni domluvit s vedením divadla, takže tady si umístili malý benzínový generátor a mám takový pocit, že rodiče s dětmi, kteří vycházeli z odpoledního představení, je otázka, jestli proběhla nějaká diskuse nad domluvou s divadlem, jestli se ruší nebo neruší během tohoto představení. Takže já budu muset to tady nějak posunout, takže někteří jsou si rovnější. Jo. Takže pokud bych měl říct shrnutí na závěr, tak si myslím, že bychom se měli pokoušet číst veřejný prostor možná důkladněji a současně se jim nechávat také inspirovat. Ta studie, která proběhla, tak tady vidíte, že teď putuje kolem celého světa. To je tam ten kroužek, to je na výstavě vlastně takových archizinů nebo architektonických fanzinů v Austrálii, v Melbourne, kam se tento časopis dostal díky kurátorovi Eliasu Redstoneovi z Architecture Association z Londýna. Když ho viděl, tak byl poměrně nadšený. Pokračoval do Sydney a teď je tato brněnská studie stavená v Los Angeles, USA. A tím bych vás chtěl vyzvat k pečlivějšímu zamýšlení se nad veřejným prostorem. Díky.